Zase klátky to nerašuj to. Jo, tak já to rašovat nebudu, jako don't worry. Akorát prostě dneska dohráváme. Kňá. Bláho. Čau, kde najdu seznam vítězů? Bude určitě na stránkách TGA. Bych typnul já. Kdo tady byl sledu přes noc? Koho tady vidím? Pebixe, Tobekorese. Moderátory, ano. Tak jo. Tak přátelé, pojďme se podívat na závěr této úžasné hry. Jménem Temérie. Tak pojďme. Já se musím kámo zase trochu probudit. Já jsem přetížený? Teď jsem zapnul tu hru. Aha. Ok, tak moment. A to je zahodíme meč. Výborně. Jo, jedna. Krása, tak to bývá, ty vole. Já jsem na půl hodinky zaklimbal. Jo, tak to chápu. Já jsem teda byl třeba jako fakt zhůru celou dobu a byl jsem úplně v pohodě s toho. A já vlastně asi posekám Gwenem, ne? Bylo ohlášený DLC k Elden Ringu. Ale to strašně záleží na to, jak to vezmeš. De facto bylo, ale ještě jakoby pořád nevíme odkud, protože Miyazaki líknul, že budou ještě dělat content k Elden Ringu. Ale zároveň líknul, že už pracují na jiných hrách. Teďko. Takže ono to je takový jako hodně diskutabilní, protože ti vlastně z tohoto nikdo pořádně nic jako neřekne. Ten týpek, který tady psal názor na Apota, a co teďka posledně tě mám jakoby asi říct prostě, jo. Kdyby jsi se jakoby zeptal třeba názor na kozy prostě, a co tě k tomu jakoby máme jakoby já říct prostě kámo, že to je jakoby tak strašně jakoby nespecifický. Že jakoby poradci prostě, jo. Tak. Já konečně narvu teďko body do toho šermu. Regenerace, zranění. Tak, a jedeme. Střech. Jo, a já teda budu dávat větší damage celkově teďko. Skvělý. No. No, teda. Čau, Lino, čau, děkuji. No, a já se udělám, jestli tam mám, koukám nějaký ty vole ještě vlaštovky, co bych mohl dělat. Zjistím já někdy, kolik já jako těch vlaštovek mám u sebe, nezjistím to ještě, že jo. Já si udělám jeden puštík. Vytvořím tady nějaký havran. Tak, a to by snad tak nějak asi mohlo stačit, ne, do toho všeho. Hvězda, jo, hvězda, vlaštovka, vlha, hůl. No, tak já tam si neházím nějaký hvězdy a jdem. Kámo, petardy all the way, ty vole. Ať žijou. Zaklínač 1 nebo 2 podle tebe. Hele, zatím bych teda osobně řekl, že 2 je výrazně horší hra než 1. Nicméně taky to teda má jakoby svoje dobrý a špatné stránky. Moment. Meč krále Hensel, tady tak k ničemu koukám. A ono se to opět jakoby strašně špatně jakoby jednoduše kvantifikuje, protože 2 prostě pořád jakoby představila nějaký mechaniky,
který se pak používají v ostatní ve trojici. No. To je takový prebuild ke trojce, právě. Jako v tom je právě nakonec ta hra asi jakoby nejhorší, no. Že to je prostě doslova akorát takový jeden divný prequel k tomu, co tě potom jako čeká později, no. Jako zase je to pořád pravda to, že ten druhý děj, ta druhá kapitola je fakt naprosto úžasná. Můžeme prostě utíct tyhle ten herní. Jo, výborně. Radovid je král Temerie? They're here with Radovid. After losing their foothold in Temeria, they rebuilt their position at the Redanian court. You best stay out of sight. You never know. Don't worry about the knights. Not so long ago I saved their asses. They ought to remember that much. That was before you were accused of regicide. This is no man's land, Geralt. Anything can happen here. I'll vouch for you where I can, but that'll only get you so far. If we're separated, we'll meet up again in the main square. Fine. No, skvělý. Chlapi nás tam pustí, jo? Halt! Who goes there? Vernon Roach and Geralt of Rivia, in the service of Temeria. Foltest's killer in the service of Temeria. Foltest's killer is in Loch Muin. Geralt of Rivia will help me capture him. Since you're Knights of the Order, is there a Ponce named Siegfried among you? There is indeed. Tell him I'm here. He's sure to be pleased to see me. And why is that? Well, he wouldn't be Grand Master if it wasn't for me. Come through then. Looks like Radovid doesn't believe the peace talks will end peacefully. Výborně. You can be sure of one. Pusťte nás. Not a soul is... Kámo, chábr zvyklý. Geralt of Rivia. I'd sooner expect to see you in a Temerian dungeon. Been there. Didn't much like it. Though it would be perfect for the man Vernon Roach and I are looking for. I've heard much about the commander of the Blue Stripes. I'm honored to meet the Grand Master. A position I owe most certainly to Geralt. Only you can guide the Order through the necessary reforms. We are doing our best. You've got yourself into a fine pickle, Geralt. That's why I came to Loch Muin. Why are you here? The Order supports King Radovid. Do you believe he'll need your support? He requested it himself. I heard these were peace talks. Peace is very easy to discuss, much harder to maintain. What are your orders? Radovid is a young king with all the necessary qualities to become a great leader. We aim to make this a reality. Gaining nothing by it? He has granted us land. The Order does not bite the hand that feeds it. So, you're to intervene if the talks don't go Redania's way. I believe diplomacy will prevail. At a summit, everyone is pulling their way. Things can get heated. Knowledge that Knights of the Order are stationed just outside the city walls should prevent the situation from getting out of hand. What can we expect to see in Loch Muin? The delegations have entrenched themselves in their districts, erected barricades as if preparing for a siege. You can never be too careful. So long, Siegfried. OK, takhle to je velmi zajímavý vývoj, ty. Já jsem tady ty houbičky akorát. A vyrazíme za nima teďka asi, no. Mě zajímalo, kdo včera vyhrál všechny ty ceny. Kámo, včera vyhrálo 30 her, 30 cen, jako jo, najdi si to. Geralt the Rivian! Ideálně. Bylo tam tak kámo nějaké jakoby zajímavý, velmi jakoby nepříjemný chyby. Ale to se občas jakoby stává, no. I'm going to the Redanian camp. If you want to look around, I'll meet you near Radovid's headquarters. All right. Dobře.
Tak dáme a pánové unlock můj, konečně. Po 4 streamech normálně, nevěřím tomu. Tak, projdeme to. Já tam možná pozbírám nějaký ty květiny. Vlaštoviční, to je super, tyjo. Čau, Kikiko, čau, čau, čau. Já potřebuji kámo najít nějakého vendora. Mám u sebe strašně těžké věci, tyjo. Kolik to váží? 6, jo. To je bolest normálně. Tak. Takže já jsem to vylepšení té zbroje asi rovno i teďko. Pytle, kámo. Veteš. Nic neváží. Trofej z drauga, trofej z přeludu, jasně, to je tohleto. Že bych se kámo konečně třeba teďko jako naučil, jak fungují ty praštěný ty díky, bych možná mohl, no. Tak. Jinak dáme a pánové opět opakuju, no. Jakoby Zaklínač 3 je stále v plánu ještě. Už velmi brzo. Už jsem kámo zase přitížený. To doufám. No, já upřímně z toho teda nejsem moc jakoby nadšený, protože nemám šanci to dohrát, jakoby v této v nějakém jakoby rozumném čase. Ale uvidíme. No offense, but you're scaring my customers here. Pytle, kámo, tady není jediný vendor nikde. Není tady nikde jediný vendor normálně. Tak a dost. Já tady vyhodím tohle. Greetings. Tak to je super, kámo. Celý tábor plný vojáků, ale to je všechno. At your service. Tady fakt není ani jeden z nich normálně. Ahoj chlapi. Co ty kámo ta druhá strana? Oh. Baron Raven and Kimbolt, I presume. Does that Witcher's code of yours exempt you from court etiquette? Does it grant you the right to speak to the Highborn without being asked to do so? I guess I don't need to introduce myself. Oh no. I know who you are. Geralt of Rivia. Foltest's other favorite hound alongside Roach. Not purebred. They say you bring trouble wherever you appear. What'll happen to Temeria? Is that a note of nostalgia I hear in your voice? Remembering your service under Foltest, or recalling some romp in the sack with the royal advisor? Whichever it may be, spare me your courtesy. V této lokaci jsou nějaký chlapky. Let's go, ty vole. Tak to je zásadní. I know what I care about. That's why I asked. Understand this. I'm talking to you only out of respect for Foltest. Out of remembrance for him. Haven't seen much evidence of that remembrance, aside from the rewards on my head. They'd have hanged you if not for the testimony of little Anais. So the girl finally talked. Whoever that monk was, to me, he was just like you. I didn't kill Foltest. That's just one of the things that makes us different. Yes. Really? What else? Honor? Principles? I'm a witcher. I don't kill humans for coin. Are you certain it's not just a question of price? Tell me, Geralt. What were you doing at Foltest's side that unfortunate day? Triss Marigold. I was there for her. In that case, you killed many for that woman. I hope she was worth it. You're a paid thug. Even if you refuse to acknowledge it. That murky set of principles, values call them. You cast them in the nearest corner when the price is right. I'm not for sale. I'm not talking about coin, Witcher. As a freak, you want what you're most often denied. Camaraderie. Respect. Love.
It is for those things that you scale walls and murder innocents. That is your price. Kámo, ty dialogy jsou fakt naprosto perfektní, kámo. Strašně jakoby zajímavý vidět to, jak ty dialogy jsou fakt jako naprostej top tier, tyjo. They say there are no innocents at war. Indeed. At war, there is but the cause you fight for, a higher calling. Though they also say war is a refuge for the cursed, an asylum for those stripped of heart and soul. A higher calling. Beautiful concept. Except I remember the knights who stormed Lavalette Castle. Highborn men fighting atop high walls. They were out to kill for fame, fortune, and pure enjoyment. I was also at Vergen, where simple soldiers went into battle clutching false relics to their breast, knowing that death awaited them if they deserted. They owed it to their king. If there's one thing I love about being a Witcher, it's that I never have to draw my sword on someone else's command. I tire of this discussion, Witcher. Get to the point or leave. To byl zajímavý rozhovor, tohle rozhodně. Tak jsem se spletl, že to je sex akorát, když hraje za elfy, tak kamo, a nějak si mě prdel prostě. Takže já jsem si doslova vybral jakoby panic cestu. Normálně. Bolest. A kočičky, ahoj. Ahoj čiči. Ahoj čiči. Jo, tak teď ty ryby koukám, ty vole, lol. To není pagec ojel se vést, a takhle se nepočítá, že jo? Wow. Dobrý. Morning, men. Morning, Commander. Company fall in. Tension. Know what attention means? Konečně. O Felicia. Tak Felicia, mám pro tebe spoustu věcí, co tě potřebuji střelit, protože mám velmi těžký baťoch. Haha. Tak. Začneme tímhle. Proč mám to potom u sebe 19krát havarna? To jsem taky koukám jako nějak asi nezvládnul. Čáhy, čau, děkuju. Ty vážně se mi chcete prodávat ty zbroje? Zdravím chat. No já ty trofeje asi nakonec prodám. Jsou strašně těžký. A pak prostě asi jakoby uvidíme Kairan. No, to prostě rozebereme nějakým způsobem. Harpie, pařády. Tak a to konečně můžeme střelit taky celý. Výborně. Řemeslnický materiál, ty tady fakt chytají spoustu. Super. Tak a prodává ta paní něco zajímavého? Mariborský les, čejka, jed, vlaha, havarant, kočka, samo. OK. Asi nic jakoby zvláštního. Fajn. Aye, sir. Where are you from? From Burka, Commander. You've got shoulders for brains, you bumpkin. Tak rouči, jdem na to. At ease. Ready for your chat with Radovid. No reason to delay it. Follow me then. We all serve the Emperor, be it in Nilfgaard or here. Semper Fi. We serve him faithfully. Greetings. What? Halt! We're here to meet King Radovid. Have you been granted an official audience? We have information about the Kingslayers. Everyone knows the killer is the Witcher from Rivia. Allah. Then everyone is wrong. Not my concern. I cannot risk placing the King of Redania in harm's way. The Grand Master of the Order of the Flaming Rose will vouch for us. Besides, this camp is swarming with soldiers. We'd have to be stupid or suicidal to attack Radovid. Pass then, if your news is so important. But one word from the King and you'll hang. Both of you. Don't you worry about us. At your service? Tak. Co mi o tom dělal Zaklínače, jako zahradníka, že bychom tady nějakýho našli. Jsem tady četl, myslím, že moc zahradníku neviděl zatím. Temeria stands little chance of surviving if Radovid has made terms with
Kedwin. Even less if he's made a pact with Nilfgaard. He and the Emperor could divide the entire north between them. Yes, I take pleasure in seeing Kedwin picked apart. But they'd start with the country deepest in chaos, so you'd best hope nothing of that sort has happened. Jdeme správně? Bear, crow, something white. Jo, teď to projdeme. Who's that? Did you request an audience with the king? Yes. The king will receive you. Výborně. Tak jaká byla naše endgame, králi? Je to vůbec nějaká? Geralt of Rivia. Your Majesty. As usual, you turn up where and when you're least expected. And in such company. I never thought they'd make a soldier out of you. It's hard to focus on killing monsters when so many people are out to kill me. The world has changed greatly since we met those few months ago. Jasně. Temeria stands at the brink of civil war. Kedwin has taken the Pontar Valley by force, and a Nilfgaardian delegation plays a prominent role at the summit of the Northern Kingdoms. Foltest and Demavend are both dead. Though it seems we were signing treaties just yesterday. Henselt was butchered in Vergen. Yes. Jako co čas nechápu, jak se do toho teďko zapojuje ten král, když je to král Redánie. Ono to je kvůli tomu, že oni se prostě aktuálně jakoby všichni snaží přerozdělit si to volný území. Protože aktuálně teda Temerie nemá krále a ještě teď mi vypadlo to druhý území. De facto je to takový přerozdělení území. I've come here for help, Your Majesty. Wait, Witcher. Were it not for you, Henselt would have perished at the hands of an assassin. Am I right? I only delayed his death. Do you know how he died? Ještě je zastavený s Adou, rozumím. Yes, I was there. Speak then. Kámo, tak udáme do čeho? Henselt had Roach's unit murdered. I can't call it anything else. In doing that, he signed his own death sentence. In the chaos that followed the Battle of Vergen, we caught up to him in one of the houses. I killed him because it had to be done. It was just. And Deathmold is next on the list. That is the only reason I won't have you hanged, Vernon Roach. You said you needed help, Witcher. Tell me more. Za těma královézdama stojí Sheila. Sheila de Tanzerville is behind the murderers that hit Temeria, Edirn, and Kedwin. How do you know? We killed one of them in Edirn. Deathmold used his magic to give me a glimpse of the past. I saw the assassin talking to others. They spoke of Sheila. One mage's magic shows another's guilt. And it's no ordinary magic, but the forbidden path of necromancy. Čau, ne? To mi vybožuje It all čtyřička. makes sense. Shillard Fitzestelin warned me about a plot. Apparently, Triss Merigold confessed to him that the sorceresses had set up a secret lodge. Triss is working with Shillard? She's been detained as a suspect. Shillard believes the sorceresses of Nilfgaard were also part of the conspiracy. Luckily, the entire amphitheater is under a spell that quells any magic. Otherwise, no one would dare go near all those mages. Well, the talk's beckon. Everyone wants to see Temeria's bitter end. What do you mean by that, Your Majesty? The nobles are rebelling in Vizima. Lacking a ruler, they simply want to divide the kingdom into provinces. Divide Temeria! Shame on the traitors! Well, it doesn't have to be that way. Anais, the daughter of Louisa and Foltest, lives still. After the Baroness's rebellion, the girl was captured by the Nilfgaardians. The child has become a bargaining chip between the Empire and Kedwin. My people tell me Anais is here in Lochmuin, in Deathmold's hands. I cannot mount an armed attack on the Kedwenis.
It would be tantamount to declaring war. Jasně. And we have gathered here to maintain peace. A lone witcher and a former soldier. That would be a different matter. Bring me Anais, Geralt, and I'll salvage a united Temeria and punish those whose hands are stained with the Temerian king's blood. Takže mi teďko... No, takže to je vlastně jako finální střet tohle. Why does Deathmold need Foltest's daughter? The girl has become entirely dependent on him, which will strengthen his position in the Conclave. Remember, he who has Anais will have the upper hand today. The girl is most important, Witcher. I would look after her. Take her back to Tretogor in Redania, where she would mature under the caring gaze of her half-sister and my wife Ada. When she's of age, she can claim the throne and thus guarantee Temeria's sovereignty. I must attend these talks, Geralt. Time is short. Bring me the girl, the two of you. Men without country or commander. Renegades that no one seems to have taken into account. I, in turn, promise that Sheila de Tanzaville will pay for her deeds. I shall punish her with fire and steel. An alliance with Albania is our only chance at preserving Temeria's independence. It's still risky. Anais, she's the key. I still wonder about Boosie's death. The boy would have had a stronger claim to the throne. Maybe Anais can tell us something. It's high time we visited our old friend, Deathmold. The Emperor's men hold Triss. They'll get everything they can out of her, after which she'll be dispensable. If it's between the sorceress's life and Temeria's future, then I've no choice. I'm sorry. This is the place to touch. Let's wait till we're beyond the gate. The White Wolf! I can't believe it! Tak já mám to je strašně zvláštní, takže de facto teďko to je celý o tom najít Deathmolda. Od Deathmolda vytáhnout tu holku a úplně ideálně bychom měli s ním najít i Triss, i Jen. A zároveň i Sheila. Ada je ta princezna z jednotky? Jo, já vím, Ada je ta typka, co jsme opíchali, že ona se proměňuje v tu strigu a ona pak je nahatá a je to jakoby nadržena. No to je jedno, jako, vím, kdo to je, pamatuju si. Pamatuju si celkem jakoby živě. Ano. Yes. Aha. Roach. Roach! What? Just the person I'd be looking for were I not forced to seek Anais Lavalette. You have much to explain, Brigida Paperbrock. Oh no, you'll not pin this on me. I trusted you and you sent me into a den of vipers. Vipers! Another mess? This is no time for pleasantries, Geralt. Calm yourself, Brigida. You were to watch Foltest's children. I saw nothing dangerous in the task. Obviously, I was wrong, but I need your help. Anais has been kidnapped. Boosie is likely dead. I need to know how this happened. I need to know the details. You knew well what you were getting me into. You know that entire rotting bunch. The Count, the Baron. Not half as well as you do, my dear. Who were those men? Not so fast, Roach. I have been hiding in this city for 3 days, scurrying about like a rat. They're hunting me. I'll not let you leave me here. What do you propose? Escort me out of the city, to the river. What will that get you? I expected I would need to fend for myself. I've secured passage. Take me there, and I will tell you all. It's a long way. You've a traitor in your camp, Roach. Perhaps more than one. What happened to Foltest's bastards is no series of coincidences. It's the result of a clever, treacherous game. Damn it all. Geralt, I need to look to Anais, learn how we're to get to her. But Brigida might know what happened to Boosie. Thus far, we've heard nothing but rumors. Take her to the river. All right, Roach. I'll help you this one last time. I'll search for a back way into the Kedwenny camp. You're forgetting. I came here for Triss. Whatever you decide to do later, so be it. But a traitor in the Temerian camp threatens us all. Escort Brigida, learn what you can. I'd thank you, Roach, if you weren't such a shit. I'm counting on you, Geralt. Brigida must get to her destination safely. Good luck, Roach. Tak jámo, to je zase jakoby strašná halus tohleto. No, tak dobrá zpráva je to, že už konečně začínám dávat nějaký damage teďko.
Sice teda to trvalo jakoby půl hry, ale jako OK, no. Pospěch se zachránit Tris, nebo pomoct Roučemu zachránit Foltestové děti. Tak. To běž, Bridge, to běž. Too early to pry, Witcher. I'll not let you pick my brain and abandon me. Blessed be the eternal fire. In its radiance. Už si líp teďko, Petře, hele, mi výrazně líp, no. Jsem akorát unavený. Což tak nějak je pochopitelný, streamuješ celý den. A noc. A tak, no. Aha. That's where they're likely to be waiting. Roach. You're with me, not him. And I decide for myself. Agree to meet someone on the riverbank. We'll go through the wood. Tak já takhle čas pozbírám nějaké věci. Kdyby chcete prosím něco myslu, tak by to prosím řekněte, protože znáte můj gameplay, jo. Jo, takový ten laserový fokus na jednu věc a pak se ty vole divím. Calm thus far. Your dear Roach seems to have been wrong. You two have a history, or do I have it wrong? He asked a favor of me. I was to stay with Foltest's children. Váhomarek, vzpomínej, jak dneska doplníme ty hry do dobu. That's how I wound up in the caravan transporting the children to Loch Moon for the summit. Yeah, that clearly went sour. Tell me more. Soon enough. We've just got to make it through the forest. It's a short way to the river beyond that. It should be calm. Let's go. Se nebudeš ignorovat, Petře, já tě nikdy neignoruji. Nikdy. It's not far now. Redlin awaits down by the river at the end of this path. Is Redlin another of Roach's contacts? No, a smuggler. I'd be looking for another way out if he were Roach's man. Stay behind me. No, tak teď to vypadá zase. Jak Zaklínač 3 už normálně. Jaký build hraješ? Já hraju prosím tě Alchemy build a doslova jsem zabíjel jednu mobku 2 dny zpátky asi 40 minut. Kvůli tomu. Protože prostě, jak to jakoby říct, no, tato hra je vybalancovaná, asi jak moje nohy prostě, jo. Úplně to jako nevyšlo podle plánu, jak jsem chtěl. No, já takhle aspoň nazbírám nějaký kitky, které by se mi zatraceně mohly ještě hodit. Balisa. Ne, tak já ty hry do té tabulky normálně pořád doplňuju. Jak tomu člověče se prostě udělám nějaký disclaimer, protože se na to pořád někdo ptá. It's Roach's bitch! Kill them! Tak zkusíme to bez skvenu. A hero, eh? No. Tak co dáme ty kokoti vzadu, ty vole? Nádhera. They were expecting us. No time to lose. How much further? Not far. We must stay on this path. It's the shortest way. You've got into some serious trouble. I should say so. Temeria is like a haystack, and the information I have is a burning torch. Fill the rest in for yourself. Jak je tvůj názor na hru teďko? Hele, já to dohraju a pak se k tomu vyjádřím.
Já jsem vlastně pořád jakoby nechával svůj názor na to, že ta hra má takový zajímavý problém a výhodu v tom, že ona má strašně jakoby vysoký ty highs a má strašně nízký ty lows prostě. Člověče, možná, že tato hra je prostě fakt jak Mafie 2. Prostě hra, která má výborný příběh, ale ultimátně je totálně rozbitá prostě třeba. Nebo spíš jakoby nehotová, to je ještě možná lepší. Žihadlo. Co to je žihadlo? To jsou díky? Aha, masakr ty bláha. Na jeho jeskyně prohledají, okej. Počkej, já jsem kokot. Co se teďko stalo? Vracím zpátky? Jo, jasně, já jsem chtěl obrátit klasicky, no. Proč se ta hra je prostě plná nedoplnění mezi jedničkou a trojkou, to je všechno? No já to chápu, ne, ale tak ono, hele, ono to totiž strašně jednoduchý, jo. Já totiž chápu, proč třeba lidi tohletu hru mají rádi. Protože to je prostě hra, která se dá úplně jednoduše overpowernout. To znamená, že ty prostě můžeš sedět a farmit mobky a dodělat si ty vole skilly a projít si loréčko a projít si questy a budeš jakoby v pohodě, že? Ono overall, tato hra celkově jako hra funguje. Jako RPGčko to prostě funguje. Jakoby problém začíná být spíš v momentě, kdy si začínáš tu hru hrát trošku jako jinak. Tohle je ta jeskyně? Počkej, to je... Je to se akorát... Akorát endboardi. Ha! To jsou kam nějaký mrtvoly. Ten příběh je jinak pořád famózní. Příběh je úžasný, no. Nechám se svůj názor na to, že příběh je prostě podle mě pořád velmi dobrý, i když teda podle mě mohl být vyprávěný daleko líp, no. Prostě nakonec to je vlastně jakoby jedna velká detektivní práce. Au. Tak mám krajty jeskyně, jasně, už to vidím. To se tom vyprávění zlepšil. No, já bych kámo jakoby naprosto jakoby jednoduše začal tím, že bych nezamykal půlku příběhu do druhého průchodu hrou. Počkat. Medailon vybroje? Tanečník. Co mi tady teď čeká za encounter normálně? Tanečník. Ty krávo, co to je za meč tohleto? Ten meč dává dvakrát tolik damage, než teď můj aktuální meč. Do prdele. Ok, takže tohle je endgame už prostě. Holy shit, tak to jsem nečekal nějak, no. Můžu já vytáhnout lootuj dál? Počkej. Aha, a tady byl ještě Dateven, a to je teda asi stříbrný meč, bych typnul. Zranění velkým nesou rampu 25%. No ty bláha, tak to jsou teda kámo úplný zázraky, no.
Takže teďka už potřebuju akorát najít nějaký runy na vylepšení těch mečů. A jinak tam vlastně máme jakoby endgame gear. To je krásný vidět. No, hit. Tak to má být, no, konečně. Open world, což je samo o sobě chybný koncept, který třeba velké světry nefunguje. Člověče, souhlasím s tím, no. Já jsem taky takový zaražený prostě z toho, že třeba chtějí remakeovat tu jedničku Zaklínače, tak oni z toho chtějí udělat open world. A já si prostě nemyslím, že to jakoby je správná cesta, protože ta hra je instanční a instančně funguje skvěle. Nicméně pokud chtějí akorát spojit ty lokace a vyprávět tam ten příběh, tak je to za mě v pořádku. No. Ale kámo, pokud nám seberou kartičky, tak výriot. Normálně. Ha! To jsou... Jo, jasně. Ale holky. To jsou kámo krásný run tohle. Jo, jsem. Má se v plánu pouštět do Dragon Age, kámo, nevím, vzhledem k tomu, co semka chodí za lidi, tak asi tyhle ty hry prostě budu hrát, vole. Protože doslova sem chodí akorát samý lidi v mém věku, který prostě chtějí vidět mě hrát starý videohry, u kterých budu umírat prostě. Petře, kdy bude gotik? Bude už gotik, Petře. Zahraje si gotik, Petře. Já to úplně vidím, jo. A to bude prostě doslova jeden veliký omega lul od začátku do konce ta hra, jo. Píče, kámo, normálně, fakt z toho chcípnu. Nechci hrát gotik, ale budu ho stejně muset někdy zahrát, no. Jsou banditi, aha. Operace Flashpoint. Jasně, kámo, operace Flashpoint. More like operace Flashpoint. Špatný meč. Temeria for Temerians! Au. Slaughter the freaks! Oh shit! Vážně? Tyhle ty mapky jsou jediný, které jsou zajímavý, no. Ne, hele, podle mě seriózně Flashpoint by už nebyla ani zábava. Proč mě to kurva hodilo až sem? Kamo, dělá se ze mě prdel? Mě to hodilo až sem? Já jsem neměl jediný save. To není možný snad, ne? Počkej mi, to je blbost, já jsem neměl jediný save v té jeskyni? Jak se to kurva povedlo, tohleto? No tak jednak to si proběhneme, no, to je 5 minut. Je to tady nahoru, že jo? Čáfravy, co to špatně, Petře? Ne, to je v pořádku, já akorát jenom si říkám, že prostě... On totiž celkový problém u takovýchhle her bývá prostě v tom, že ty hry nejsou dělaný na styk. Třeba chápu, že pokud si Gothic už jednou dohrál, tak je to asi jakoby taky úplně jiná hra než... něco jiného. Jo, tady jsou ty dvě zavřené lokace, že jo? Jo. Au. Prosím, kurva, už odporujte toho CzechClouda, já už to nezvládám, kámo. Prdele. Peťo, vrať se, vole. Peťo, pojď spát.
Děkuju, děkuju. A co si zahrát operaci Flashpoint? Díl s Woodman. No, to je taková ta hra, která podle mě třeba nemá vůbec smysl na streamu hrát, no. Jestli to není hra na stream, tak proč to Patrik Vojta hraje každý rok? No já nevím, třeba protože to už kámo hráli 100krát, takže ten gameplay pak jakoby vypadá úplně jinak než u mě. Chápeš, jako to je prostě přesně takový ten stejný rozdíl, který tady v tomhle máš, že jo? Tak, kde jsou tu prdele ty meče? Tady? Ty, kámo, a teďko ty meče nemůžu prostě najít do píči. Ježiš, kámo, musíš jít rovně a doleva. Jak se zlepšil ten damage? No tím, že nepoužívám znamení, no. Prostě ta hra ti de facto nutí nepoužívat ability, protože jinak dáváš méně damage, no. Damn you. Tak to je meč 1 a to je meč 2. Skvělý. Tak dejte ven a tam je ten druhý a to je... Tím vypadlo jméno toho meče. Tanečník, yes. Tak save, radši a jdeme. Já teda vážně nemám žádný rudy do nich prostě, je to fakt možný. Je strašně pitomý, jo. Já jsem se třeba koupil Baldur's Gate, je to podle tebe tak dobrý, jak se říká. Hele, Baldur's Gate 2 je třeba podle mě jedna z nejlepších her všech dob. Baldur's Gate 1 je takovej, jakoby začátek té série jako takový, který má svoje chyby. Nicméně 1 a 2 navazuje. A 2 je, kámo, doteďka bych řekl dost možná nejlepší open world v dějinách her, který prostě funguje spolu a naprosto krásně pracuje, jo. Já jsem Baldur's Gate 2 dohrál, 1 jsem dohrál třeba 8krát a 2 jsem dohrál, myslím, že jednou. Ale hrál jsem to jakoby mockrát. Nicméně to je taky taková ta hra, která jakoby fakt na streamu třeba je úplně o něčem, protože doslova to jsou fakt hry, kdy ty akorát čteš text a házíš kostkama reálně. Myslím, že to kámo, jakoby příběh je naprosto úžasný. Hlavně charaktery jsou taky úžasný, tam jako Minsk a Bů, ty vole, Jahíra je úžasná. Hlavní záporák 2 je úžasný. Jak se to proto jmenoval ten čaroděj z 2? Pamatuješ si toto jméno? Ten týpek, který je unes, teď mi vypadlo jméno. Sakra, to bych chtěl, že možná mohl vědět, ne? No to je jedno. Tak. Pojď kámo, prosím tě, pojď ke mně. Tak, zapínám cheaty. To si děláš prdel. What the fuck? No, konečně. Let's go.
Takže normálně fakt vole běhal prostě s vlaštovkou celou hru, ale jakože fakt celou. Já si tam možná rovnou teď to zapnu, ty jo. Mě to třeba v tebe to mrzí u Disco Elysium, protože jsou lidi, co to označují za hru dekády. Je to tak, no. Disco Elysium mi někdo říkal, že to je nejlepší kniha ve formě hry. Tak bych si to kámo někdy jakoby zahrál, ale prostě jako streamer, tak prostě hrát nemůžeš tu hru, no. Ale je to pravda, že to je taková ta hra, u který fakt všichni jako říkají, že to je tak strašně jakoby dobrý, až je to k nasrání, no. Ale je teda pravda, že jsem snad nikdy u nikoho neviděl absolutně jakoby žádný gameplay, nebo absolutně jako vlastně žádný hodnocení, ani skoro té hry jako takový, no. Prostě hold, jakoby jsou reálně hry, které jsou tak nějak odsouzený k tomu, být trošku jako mimo ten mainstream, no. Zase jakoby realita je taková, že takhle to bude vždycky s nějakýma hrama, no. Někam nějak dochází vlaštovky, ty jo. Tak z toho by asi mohlo stačit, ne? No, já budu do konce hry prostě běhat s havranem a s vlaštovkou. Má se z toho byl nadšenej? Má se to streamoval? No to je, jako taky to zase jako, že Mazio diváci zvládnou úplně všechno asi, no, takže. Tak. This is the smuggler I spoke of. This was the smuggler you spoke of. F. Someone's coming. You'll not sail off, you whore! Killer! Oh! Minus mage. Jsme kámo najednou sladném damage, ty jo. Au. Ty vole. Tak, pojďme. Skvělý. Skvělý. Thank you. I'd not have survived on my own. Talk, woman. You've dragged me far away from the city. You owe me an explanation. Who were those men? Who have you been hiding from? I don't know. 3 days like a rat, you said, and you don't know? I knew. I mean, I had my suspicions. So talk. Tell me about the Vipers. They created this storm. Are they working together? I would say they detest one another. Or that's what they wish everyone to believe. The devil only knows. You know what the Count intends? No, but I cannot imagine anyone more different from Baron Kimbold. Meaning? I would call him a sheep were his heart not black. He's a jester, an especially nasty one, though I cannot identify his master. He may not even have one. Takže vlastně celý je to nějaká veliká konspirace, která tak nějak probíhá jakoby u všech těch různých králů v těch armádách. What does Baron Kimbold want? A strong Temeria and a strong North. Jasně. He's obsessed. He believes we're surrounded by rebels and traitors. The Lavalettes, the Marabels. He's probably not alone in that belief. But he is alone in believing that he himself is the remedy for that ailment. The Baron sees himself on the Temerian throne. He claimed he would achieve this by marrying Anais. Isn't she a little young for him? He's a disgusting old setter. He'd be a tyrant were he to don the crown. Seems you got to know the Baron and the Count well. Then there's Roach. Pretty interesting social life, I'd say. Being a courtier, that was no life for me. I thought it terribly dull and found a remedy. Searching for excitement shouldn't get you killed. It's the last time I do anything of the sort. You can't be sure of that.
Is Vernon the only person you do favors for? I've never betrayed Temeria, if that's what you ask. Who's out to kill you? I don't know. Jo, už tam měla jednou. Yeah. Tohle mě zajímá. What happened to the convoy carrying Anais and Busi? What about the children? We were ambushed. The caravan was destroyed. I need details. We were traveling along the agreed path, with a limited escort so as not to draw attention. The children were in 2 separate wagons, a safety measure, I was told. Which one were you in? I was with Anais. One day a messenger appeared with orders for the caravan's commander, a change of plans. We turned north to travel a longer route for safety's sake. Soon after the turn-off, we were attacked. Mhm. The attackers were killing everyone indiscriminately. One pulled me from the wagon, but a bolt pierced his neck. It was mayhem. I ran for the bushes and hid. Did you see what happened to the children? The driver of Busi's wagon was shot. The horses got spooked and ran off into the forest, taking the wagon with them. When the fighting was done, they found Anais still in her wagon. I turned away for fear of what they might do. They nearly grabbed her and fled. Any idea what happened to the caravan commander's orders? I have them. After they took Anais, the bastards were in a hurry. They didn't even think to search the corpses. Take them. Thanks. Sure you can manage that boat? I must. I'll not return to the city. Thank you again, Witcher. And follow this through. You'll do us all a favor. Wow. Tak se vrátíme zpátky. Máme všechno teďka najednou. Jestli by ten narrativ Zaklínače, že když se obstat sesadit nějakýho kripla, tak tím se sazením dosadíš ještě většího kripla. No, podobně jako v reálu, no. Jak se mám kurva raket zpátky do lok mojí? Počkat. Počkat. Jo, já teď jdu zpátky po té skalní cestě, že jo? Jo, jasně, už se zase orientuju v pořádku. V pořádku. Jo, tady je ten přesunutý tábor, jasně. Skvělý, skvělý. Blessed be the eternal fire. Tak mám to ještě nějaký petardy, konečně mám ty úly praškený. In its radiance we live. And to it our lives we give. Že to je nějaká jedna jakoby strašně broken mobka v této hře? Je tady nějaký jako boss fight, nebo nějaká elita, která jako je vážně jakoby nezabitelná? Podobně jako třeba Karsták ve Skyrimu? Jsem se to zapomněl zeptat, jo. Že vy jste říkali, že nejtěžší fight v této hře je Draug, a tam je to kvůli tomu, že prostě ty nepoužíváš herní mechaniky, no. Je to v tom úkolu s těma poznámkama, aha, ok. Jo, a já jdu špatně teďko. Tak, a string of cormorants. Ježiš, tady ho nějak hodně. Neviditelný inghost. Počkej, k čemu jak já mám neviditelný inghost? Popisuje inghosty a barvy, aha, dobře. Young alchemist, do as you order. I dash it to water.
Počkej, já jsem se kámo nějak tebe jako kam ztratil trochu v té lokaci, tady. Jo. Výborně. I believe there's been a misunderstanding, my lord. Get out before I call my guards. And what might I convey? Nothing. Baron, sir, you gave your word. For the last time, out! Tend to this matter. Kde je Odrin, kámo? Kámo, jak je dám? The convoy carrying Anais and Busi was ambushed. Why? I'd like to know that myself. I've seen your letter to Horst Lubbock, the one in which you ordered him to abandon the planned route. Nonsense. I sent no such letter. The letter bears your seal and signature, Baron. Where is it? I have it. Show me. I need you to promise. What? That I'll get the letter back. I tire of your tone, Witcher. Damn. So be it. I pledge to return the letter to you. I merely want to see this original with my own eyes. It is my seal, but the hand is forged, sloppily. Words come cheap, Baron. I'm finding it hard to believe you. I care little for what you believe. We are dealing with a forgery. Whoever is behind this has crossed a Temerian noble, and will be duly punished. A scribe will test the letter and confirm what I claim. All right. I'll see what this scribe has to say. There are objective means of examining the letter's authenticity. I promise to pay you well for learning the truth. The truth does taste better when payment's involved. Takže to je kámo ještě jakoby další konspirace a to je teda to, že ten baron to nepřikázal a byl to někdy, kdo sfalšoval jeho podpisy. What the fuck? Water quenches lime, Drunker than a bard. like beer Won't get anything out of him. quenches thirst. Čau Aremko, čau. Light, quench, shit, rinse. Možná tady dole? Počkat, tak to já už jsem tady ale procházel. I don't know any of these substances. Best not risk destroying the letter. Maybe there's a formula for the activator in the scribe's notes. Vyzkoušej testovat si I dopis. need to make the substance that will bring out the dye and apply it to the letter. I don't have to. Počkej, děláš si ze mě prdel? Takže bych jakoby měl být schopný já to vypreparovat, jo. Are you fucking serious? Stačí ale použít správnou látku, která je příslušným způsobem obarví. Bývá to do modra. No, tak to asi nebude kámo ono tohle. Water quenches light. Možná v questu. Jo, takže já buď to teďko si to můžu nechat ověřit, anebo půjdu za Natalisem a rovnou ho obviním. OK, tak to je opět velmi zajímavý tohle. Ty, ale do prdele podle čeho? Mám to, tohle je ono. Tohle je ono. Zapal, uhas, výkal, zhas. Když nastal ten správný čas, lež od pravdy oddělíš, když ptačí trus v moč proměníš. Kámo, what the fuck is this? Nemůže tam být prostě napsáno do píči, udělej tohle a udělej tamhle to. Dobrý, takže teda nejdřív to mám zapálit, jo. Takže to je zahřát lahvičku. Potom, How did it go? Light, quench, shit, rinse. Thus you will the facts evince. Zapál, uhas. Teďko uhas. Přidá vodu, jasně. A bit of water.
potom ptačí trus. Everything's better with a dash of bird guano. Tak já mám sebe do prdele, mohlo být to poslední. Rinse. Holy shit, takže možná třeba to vápno? A little burnt lime. Ok, a dopadlo to jak teďko? Nevíme. Počkat. How did it go? Light, quench, shit, rinse. Thus you will the facts evince. Tak já mám... A dostaneme aspoň jakoby celá info, že to jako dopadlo? Nebo to jako nedopadlo? Nebo... Nic prostě. Já třeba jakoby vůbec nechápu, jak to dopadlo. Jestli to dopadlo správně, nebo špatně, nebo... Nějak. Nespěchej, a to kámo není jako ospěchání. Já teďka jakoby nevím, nedopadlo. Že mi to třeba ani jakoby ta hra jako nebyla schopná říct tohle, to prostě je dobrý. Tak první je určitě tohle. No. Druhý je určitě tohle. Třetí je určitě trus. Co může být kurva to čtvrtý, ty vole, rinse? Vůbec dám tušení, ty bláho. Zahřát, zachytit výpary, ochladit vodou. To možná, že to až poslední tím pádem. Gotta be careful with this. Damn, destroyed that letter. I need to be more careful. Jo, takže teďko najednou to dopadlo teda. I need to make the substance that will bring out the dye. Takže ještě jednou. Zahřát, jasně. Jasně. Teďko, voda. Teďko ten trus. A teďko to zahřát a zachytit. Wait for it to dissolve. Damn, destroyed that letter. I need to be more careful. Ty, kámo, tohle je zase quest normálně, který mě úplně vytáčí. Zapal, uhás, výkal zas. Zapal, uhás. Ty to dám správně, vole. Zapal. Jsou tady doslova dvě možnosti, jakoby jak to zapálit. Tady není nic jiného. Zapal, uhas. Bože, kámo, přemýšlej. Zapal, uhas. Zahřát lahvičku, zachytit, ochladit. Dobrý, takže tohle je doslova jakoby jedna věc. Rozumím. Teďka bych měl teda předat ten výtrus. A takhle to potřebuji jakoby nějak uzavřít, no. Třeba ty vole mědí, nevím. Jo, takže jsou to prostě 4 nějaký procesy, takže nejsou 3, jsou vždycky 4. Gotta be careful with this. Damn, destroyed that letter. I need to be more. Tak já mám tohle je teda fakt úplně jako absurdní prostě. Jako prostě pokus omyl ty vole systém, no. To je skvělý. Dobrý, takže začátek je naprosto jasný, takže jakoby zahřát, uhasit, výkaly. A pak je ta nějaká jakoby forma toho, že z toho trusu uděláš moč. The King of Reagent. Ty vole, to je fakt absurd, takže teda ještě jednou, já. Takže znova zahřát.
uhasit. A bit of water. Ten trus, jasně. Heated copper. Damn. Destroyed that letter. I need to be more careful. Tak já mám tohle je fakt sračka. Dobrý, takže já už takovou doslova jakoby nemám ani žádný testovací dopis navíc, jo. No nic, tak já prostě se vracím zpátky do Natalisovi teďko, no. Don't try any tricks. To se hodně dělat, no. One day someone will get you in a dark alley. Roach may trust you, but I'm not so sure. What do you want? There's a traitor among the Temerians. Careful, Witcher. You'd better have evidence if you plan to accuse someone of treason. Busi and Anais. Yes? Anais was kidnapped on Baron Kimbolt's orders. Have you any proof? A letter I got from Brigitte Pepperbrock. Dame Pepperbrock is alive? Yeah, but she's far away by now. Kimbolt's signature and official seal. It does appear the Baron arranged everything. I'm grateful to you, Witcher. So you see, Count, I find myself in an unenviable position, one in which I require the support of your forces in arresting Baron Kimbolt. Baron Kimbolt, a child slayer. Gods protect us. Can I rely on you, Count? The very thought of standing against a highborn peer fills me with trepidation. But a crime this cruel cannot go unpunished. Consider myself and my forces at your disposal, John Natalis. Dobrý, takže tohoto má kámo docela zajímavou eskalaci, tyjo. Mohl se to skrávat na nápovědu. A tak tam jsem kámo jak... A proč bych se ptal na nápovědu, když dostala mám nápovědu, že jo? Já se teďka akorát ptám, jestli to jakoby šlo udělat, anebo to bylo fakt na schvál takhle pitomý. No. Hned se v případě hotový. A takhle tady mám jakoby strašně moc variací a takhle můžeme asi zachránit tu trys konečně, no. Snad. Šlo to udělat dobře. Light, quench, shit, rinse. Udělej ten úkol z té doby dávno minulý. To je ten quest, který tady po mě všichni chtějí, ty jo. To je tohle. To jsou ty zápisky z té nekromancie? No počkat, ale má to vůbec jakoby nějaký pokračování, protože já akorát vím, že je mám. Zanese je nějakému čarodějovi. Uh-oh. Trouble? Je tady vůbec nějaký čaroděj, který by to na to mohl použít? Dog catcher with a hook. Sakra práce, jo. Nic, se kam asi vyspím. Počkám na nějaký normální doby, jo. No náměstí, to je jo. Jo, takže má zpátky. To je... touhle cestou, teda. Ne, tak tohle je třeba jakoby celkem dobrý point, jo, jakože prostě najdi mága a poraď si, že jo. I don't believe you killed Foltest. I didn't. But a bounty is a bounty. I'm sure you understand. As a professional. It's nothing personal. One more windbag. Vážně? Not his head! I must have proof! Tak to je jedna.
Kámo, Kven do píči, tyjo, to je prostě... He's but one man, damn it! Další. No, konečně. Tak co, chlapi, bude sem někdo? Nice, krásný. Hraješ Genshin Impact? Já bych se ho, kámo, klidně jako zahrál, akorát samozřejmě nebudu to hrát zadarmo, ty vole. To znamená takováhle hra, která je doslova jako jedna veliká gacha, tak... Ta se jakoby prodává sama, že jo? Jak se godvá semka dostali Nilfgaard, jak do takovýhle... Jakoby velmi brutálně hlídaný lokace, ty jo. To je strašně podezřelý, ty jo. No to v každém případě, kde je do prdele ten mage? Tady je to veliký náměstí. Tady je to veliký náměstí. Dokážu já to nějak obejít, tyjo. Však to byl ten sněm? To mělo být diplomatické jednání. No tak to asi moc diplomaticky nebylo, když mě přišli zabít, tyjo frajeři. It's you! No, tady byl ten baron, který teda teďko je v hajzlu. Možná tudy? Maravel. Geralt of Rivia, I am delighted to see you among the living and the free. Are you serious, Count? Such an injustice to lock you up without so much as a hearing. And then the beatings, the torture. It's barbaric, I tell you. Based on pure prejudice, the presumption of guilt. Actually, if I'd seen what they saw... But alas, such is my homeland, filled with fear and thus ruthless, cold as stone, dark and severe in aura and mindset. I suppose there's some truth to that. A response at once cautious and reasonable. Admirable qualities in and of themselves, positively required in your profession. If you say so. But tell me, Witcher, what brings you here? Are you nipping at the heels of Foltest's killer, close to beheading the wretch, as I expect is your style? Do you require my assistance? I just have some questions, Count. Well, ask away by all means. I am finding you a skilled, if slightly reticent, conversationalist. What brings you to Loch Muin? Concern for my country, Witcher, and an express and somewhat surprising request from Constable Natalis. Surprising? How so? Surely you jest, Witcher? Truth be told, few could marshal loyal forces matching mine on such short order, Baron Kimbold excepted. Yet, though I very much held Foltest's trust, I cannot say that many of my Temerian peers feel the same way. Why do you suppose that is? They resent me. I share neither their customs nor their beliefs. No. Drakosla. So many crowned heads in one place. You must be pleased. Ty, kámo, kde bych prdele dokázal toho mage ještě najít, tyjo. Tady to byla ta vendorka, myslím. Zkusíme to Feliciu.
Ne, to akorát vlastně prodává věci, jo. Jo, tak už můžu prodat ty starý meče, že jo? Jasně, vyjednávač, jo, to jsou ty starý. OK. Tak, a teďka teda prostě se vám doslova trefit, kdo z nich by mohl být mage, jo? Lockhart. How are things? You're either very unobservant or very rude. I thought I'd meet some of my colleagues from years past, chat with them and reminisce, but they all turn their heads away and treat me like air. Mages aren't known for being polite. You're telling me. They threw me out of Banard the first chance they got. Must have beaten the Chancellor one too many times. They've all forgotten me and I believe I've had enough. I'm getting rid of the grimoires and amulets. I don't want anything to do with mages. I'd like to cast an eye at those if you don't mind. Sure. Cast both if you want. Aha. Takže to taky není on, protože bych tam jinak měl nějaký dialog k ním. Já si tam možná vezmu akorát ty runy. Kámo, ty runy stojí litr. To si děláš, prdel. Ok. Ok, takže je to ještě jako nějaký další jiný mák prostě. Který tady někde musí být. Jakoby ty vole prostě, to je... Co třeba ty, jadru? I don't want anything to do with you. Zvuk je ten vendor z tábora. The owl and the rat. Likewise, the frog. No a tady koukám, nikde nikdo není, ne? Co se stalo, sakra? Teď se byl u něj? Ne, ten se mluvit nechce. Já jsem podíval na toho uchouna, jestli tady koukám, něco vyrábí frajera. Což tady tak, že zase mám jako úplně nic, tyjo. Má klobouk, bílý brky a je u té zdi někde. The White Wolf. I can't believe it. What? Ty vole. Greetings. Taky ne. A daredevil. Já se poseru. Je naproti Zvikovi. Zvik byl tady. I remember you from Thaned. Brass of Banard. I remember you from Thaned. I believe I saw you in Oxenfurt too. Seems we only ever meet on Elvenland. Indeed. But I suspect you're not here to chat about elven ruins. No, já se kámo skočím na záchod a jdeme to konečně ty vole. On the contrary, I find elven ruins interesting. You really? Elven works are not half as interesting as gnomish ones. But even ruined, Loch Muin is impressive. It must have been beautiful in the times of the First Conclave. Everything was better before the war, as they say. The sources. Those children that old Geoffrey Monk brought here to train in the magic arts must have walked around gaping at all they saw. Somehow I just can't imagine Hen Gidimdeath as a small gawking boy. You met him? Ah, right, on Thaned. His death was a terrible loss. Terrible. You see, Geralt, everyone complains about how the world is taking a turn for the worse. Values are being compromised. The small is dislodging the great. Exactly. But the events on Thaned truly marked the end of an era. The world grew up, losing its virginity in a rape. What use are masters of magic and legendary heroes to a grown-up world? They're of no use. That's the point. Today, people manage perfectly well without mages, witches, and heroes. Yet not everyone understands that, and not everyone likes it. You're so clever, you'll get in trouble. We'd best change the subject. Actually, I'm here because of your weapon expertise. I'm no expert. You're the best swordsmith among mages. I'm more interested in the cultural relics of other races, actually. I'm going to need a solid cultural relic in my hand. I guess the circumstances require haste. Okay.
Takže pomůž mi s rozlišením tohoto textu. Strange manuscript. Think you can help me with it? Why, yes. I don't believe I'm mistaken. Do you realize what you hold in your hands? A mage told me it's the key to an ancient ritual that summons evil specters who otherwise wander the earth doing no good. Specters apparently willing to make deals. Well, the mage was full of bilge, so to speak. Bilge. You see, the Vrans knew well how to secure their treasures. It is said that in some places they left sentries. Now, these sentries come to life when someone draws near who possesses a scroll inscribed with words of power, like this one is. Provide the correct password, and the doors to a hidden vault open before you. So how do I use the manuscript? Nothing comes free, my friend. Vážně? Kolik mu dáme, ty vole? Podplacení se lehalo. I came a mate. So Dobře. Ty, kámo, děláš si legraci ze mě? No, tak já se podívám, co bych tak u něj třeba mohl jakoby koupit. Žihadla, ty jo. Použij znamení, jasně, kámo, budu určitě používat znamení proti mágovi. To zní jako naprosto geniální způsob, jako. Já tam možná akorát střelím ty trofeje, jo. Ano. Vyjde to. Počkat, podle jaký logiky by si kdykoliv použil znamení proti mágovi? You needn't even know the meaning of the words for the sentry to let you pass. You must merely know the sequence in which the password must be read. In this case, we have a sentence. Nana kanpa zi udu ya lala gat exa nana zi udu zi gat kanpa nibid. Nana kanpa means forge ahead, while nana zi means backtrack. In summary, should you encounter a sentry who reacts to this scroll, you must first answer with the words that follow Nana Kanpa in their given sequence, then omit Nana Z, and conclude with all the words that follow this phrase, but in reverse order. Not that complicated, actually. Thanks for your help. No, skvělý. Počkej, ale tak... Ale what the fuck, já pořád nic nevím. Takže já bych teďko musel jako dojít někam, kde teda se to dá použít a tam to použít? Ty what the fuck, kámo, ale prostě... What the fuck? Kde to mám najít? Jak bych toto chtěl vědět prostě? Tohle je taková stračka, to je doslova akorát metoda pokus omyl. Dobře, může mi tady někdo teda říct, podle jakého klíče bych teďko já chtěl dál pokračovat v tomto questu? Kde bych teďko jakoby chtěl začít prostě třeba? Jak bych chtěl jakoby začít? Čeho bych se měl teďko třeba jako chytit, jako teďko fakt naprosto seriózně. Dobrý, kámo, fuck it. Buď zachráň trest nebo dopis. Ano, já to teďko chci udělat, ale teďko děláme ten dopis, že jo, vole. Já akorát teďko si jakoby říkám, kde bych teďko já chtěl jako dál pokračovat, kromě toho, že bych chodil za každým debilním NPC a na něco se ho zeptal. Teď to je úplná píčovina, ne, prostě tohleto. Ta cesta by to třeba měla zrovna být, jo. Stoky pod log Muin. A tady je rouž se mnou, jo. Ne, semka ne. Jo, takže zrovna teda tohleto není ta správná cesta, je to ještě jako nějaká další jiná cesta prostě, jo. Ty píčo, to je taková bolest tohleto.
Proto je ten quest takhle vzácný, ok, takže ten quest dá doslova jakoby ta sračka na schvál. Rozumím, že to je takový prostě completionist quest pro lidi, co to jakoby chtějí si projít, fajn. Řekněte mi teda někdo, kde to je to nahoře vpravo. Takže někde třeba tady prostě to je, jo. V tom městě. Zamčeno. Co to je za elfy? Počkej, jakože ten quest já teďko nemůžu splnit, pokud jsem nešel řekněme s elfama, jo. To vypadá dost podezřela. To by asi mohlo být on, ne? Wow, ok. Dobře, takže já si zapnu pár věcí. Co bych se kámo tebe konečně naučil to vrhání těch dýk, tyjo. Už taky možná trochu pozdě na tohleto, co? No, teď už to je vážně asi úplně jedno. Já jsem mu to piruje konečně. Takže kočka vlaštovka, to by možná mohlo stačit snad, ne? Dobře, a teďka to jdeme projít tady ty stoky a tady někde bychom měli něco najít prostě. Aha. Řekni strážci správné heslo. Výborně. Nickbit. A... Jo, a buď to mi ten týpek dá spát, nebo já to trefím, jo. Skvělý. To se děláš teda, doufám. Nickbit. Takže Udunia? Taky ne, skvělý. Nickbit. Takže Kanpa? Kámo. Nickbit. Kámo. Tak, Nibit? What the fuck, kámo? Z? Mám to někde já v tom světku napsaný? Recepty tady. Ne, to je šíla, krev, deník, záznamy. Ty vole. Ty vole. Doslova jakoby jenom najít ten item je jakoby fakt bolest, jo. Hlášení, záznamy. Mince, grimoire. Vlajka, amulet, klíče, plíseň. Nemám to tady prostě. Tak je to v nákresech? To je asi kravené, ty vole. Taky ne. Dobře, kámo. Tak co, v knihách by to třeba možná mohlo být? Grimoire, Malgetovy poznámky. To není ono ještě, je to ono. Počkat, ale co to je za kravenu? Když on řekne nibit, tak čím já mám jakoby pokračovat, když to je poslední slovo? Nanakanpazí uduja. Dobrý, čete, prosím, můžete mi to říct, pokud si to někde pamatujete? Nickbit. A tady jsme hodinu. Počkat, co? Jak to, že to je do píčí zí? Když začíná nibitem?
Co to je za nonsens, kurva, tohleto? Grimoire ještě jednou. Nana kanpazí uduja. Proč tam do prdele není Nana v tom? Nickbit. Toto je podle Wiki, je to zi uduja, lalagat, exanibit, kanpagat, udud, tyhle, WTF. Tak to teda, kámo, vůbec nechápu ten klíč, podle který bys to chtěl dát rozdušit.